dámy a páni, Jan Kraus! Děkuji, dobrý večer, dámy a pánové. Děkuji úctivě. Dobrý večer, dobrý večer. Musím vám říct, zaujal mě výrok ústavního soudu, který rozhodl o tom, že ten majitel prodejny kol, který mu ukradli kolo, elektrokolo, tak on zveřejnil tu fotografii toho zloděje na Facebooku nebo kde a ústavní soud rozhodl, že to nebylo správně, že na to neměl právo. On teda hledal toho zloděje kvůli tomu kolu, že jo? A proč ne? Protože tam jsou nějaké dvě výjimky právní, kdy můžete takhle zveřejnit, ale tady u tohoto případu, kdy vám teda zloděj ukradne kolo, by to šlo jenom tehdy, pokud by s tím ten zloděj souhlasil. Takže se jako na to připravte, když budete mít doma vraha třeba, že byste se s ním domluvili, že byste ho oznámili policii. Policie pak už může zveřejnit tu fotografii. Já mám pocit, že pomalu se nám to v rámci těch úplně nejdemokratičtějších tendencí přesouvat do oblasti, kdy ti, co páchají zlo, mají o něco lepší a jaksi elegantnější a delikátnější práva, než ti, co nic špatného nepáchají. A druhá věc, to bylo dneska, doktoři protestovali nějak v rámci, teda praktický lékaři v rámci těch svých podmínek pracovních, ale způsob, jakým protestovali, byl ten, že měli černou pásku a někde pohřbívali praktického lékaře. Jsem si říkal, doktor s černou páskou, jako nepřijde mě to tak ideální jako způsob protestu, protože my chodíme k těm doktorům právě proto, že se bojíme té černé pásky. A říkal jsem si, jestli to je takový etický, ovšem na druhou stranu v porovnání s tím, že nesmíte fotit zloděje, je to úplná drobnost. A pak je poslední hit, teďko všichni říkají, že máte jít volit, aby všichni šli volit. Já to říkat nebudu, já jsem to taky xkrát dělal. Myslím si, že to takový význam nemá. Nehledě k tomu, já bych vám řekl takový jednodušší citát, je trošku starší, protože ho řekl Platon a zdá se mi výstižnej. Nakonec vám budou vládnout ti nejneschopnější z vás, to je cena za neúčast v politice.